Takže čaute lidi. Já vím, že moc času nenatáčím, ale teďkom budu natáčet častěji. Ale chci vám ukázat takový secret s tou krásnou Lego kočičkou. Řekl mi ho můj brácha a je úplně super. Jako není to zase nic extra, tak něco jako v tom 1 milion to by bylo. Ale když tak to půjdu na záda kočičky, tady najdu tajclo. Tak to ze zhora. Tady najdu, čekat, tady takto díru. Do ní, tak to tak. A odklopím to. Poté tady najdu tajclo. S tím si můžu hrát a poté uvnitř. S tím blask. Tak to najdeme zajímavé věci. To je pak patra. Je úplně divný. Ale můžete mi napsat do komentářů, k čemu tento secret slouží. Protože já to nevím. Nashledanou.